Ahojte lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska máme tady zase video po dlouhé době s mými kamarádami Martinem a Krištovem. Pozdravte hoši. Čau. A můžeme jít do hry. Takže lidi, jsme tady a chvilku musíme počkat. Já jsem dlouho nehrál, takže jakože bude chvíličku. No, a já jsem že hrál, že jsem každý den. Skoro. Krištof ten Ale zatiaľ, ale dali sa mi akože. Krištof hraje celý den, víte. Ale uklidni, ja som natočil 5 videí, takže uklidni sa. Jo, lidi, kdybyste chtěl vidět Krištův pohled, tak já vám potom dám link na jeho YouTube kanál. Dole v popisku. Videa. To šudila je taká ťažká, že musíš držať tam dole. Nič, len to príde divné. Tak shotguna nemôže byť taká ťažká. To říkám právě hoši. Počkej, nemôžem podniť. Počkej, kde to je? Tady, sem. OK. Jo lidi, a nebojte se, ještě, že se od The Forest budeme ještě vydávat video. No. Jakože, je to taky už, no. V toho jsem od The Forest to ještě horší. Tam mám zase musím víc toho stříhat to video. Štadik. Takže lidi, dopadne na... Asi som mal dať tebe lídra, aby sme nemali tak dobrých hráčov. Nevadí, však to dáme, zase nie sme zlí. Až tak. No. No, akože... No. Jo lidi, já jsem že předtím, jak jsme hráli, tak že vlastně jakože já jsem si nedal díl, já prostě umřel do toho. Ty mal veľa roboty. Se učím prostě, jako neučím, ale prostě, já když jsem ve stresu... Ty máš jeden level? Nie 3 náhodou? Mám 3. Tak prečo mi ukázalo, že jeden level? Jo, mám 3 levely, no. Nevadí. Smutná realita. Presne tak. Realita je krutá. Ale keď hráš, tak není, lebo môžeš ísť do svojho sveta. Spoloviče. Jo, lidi, já bych vám chtěl říct, že když se budete koukat na Krištův pohled, tak to uslyšíte ve slovenštině, protože oni v Slovách slyšíte. No, to nevadí, však slovenčina je ľahká. To sa dorozumí. Jo, to je. Pokud to je skoro taká čeština, len keď tam spomeniem, že... Počkej, pokud sledujete třeba Moona, tak to určitě bude, tak určitě pochopíte nové. No. Keby som náhodou že spomenul, že jak sa to povie za frasa, teraz som zabudol. Jak sa to hovorí? Můžeš pomoct? Poslouš. Nie to, niečo iné, jak sa to volá. Kurňa, zabudol. Doktorik. Na to, že jsem dlouho nehrál. Žiješ? Jo, Dobrá maklana. Ten to je nějaký... Jak jsem ti ještě trezor, počkej Martin, na mě. Lidi, tady je trezor. Já jsem mám otázku, hráli jste už tom sezónu, jestli ano, napište do komentáře. A... Ten pláž není, Martin, nakonec. On tady mě přijde... Ty tu už jíst? Nice, let's go. Je strašně dobrý, tam ten rank napravo. Jo, nebojte se lidi. Ale kam som toto tu nebolo predtým? Co? To nebolo otvorené, či bolo? Nebolo. To nebolo. Aha, že... Jaj, tak aspoň som zistil, že čo to je. Jak to... Dobrý. To se správně teda dobrá, jakože. Ja som ani nevedel, že toto tu je. Super. Jo, lidi, tam jsou taková skinovací věc, ne? Jo, tam se... Jakže skin prostě. Nemám goldy. Prečo mám tak málo goldov? Martin, vysvetlí mi to. Počkej, tohle tento pidí. A ještě, počkej, já chci najít toho Supermana pidí na toto. Tam, mamo. Lidi, vidíte tam, tady je nový, takovýhle Superman, takový to. On má své plášť. Mně se nepáští. A koukejte, co umí, jo? To je prostě, to je jako něco Supermana, prostě. Střílej. Já si nechám šokvěvy.
prostě něco podobného. Kur... Co tam? To... Superman, čauko. Že já moc nevím, co mám říkat, takže... Joši, Po dlhej dobe nové video, kdybyste vieš. někdo chtěli, tak tady máte tracky tento víš. Nie. Lidi, já jsem mluvám za moji anglickou výslovnost. Ale to ty typci? Typci? Tak zabiť, treba. Chceš pomoct? Treba zabiť, musíme. No, je to jedno auto, ale asi neviem, či idú sem. či len Potrebujeme ich objevujú. zabiť, ja potrebujem Auto, toto. auto. Sorry, keď som ťa od... frasa. Miku! Nevidím, sorry, nevidím. Běž na pomoc. Aha, tak Ja som dal, No. to je tá príšera posrata táto nová. není dobré. Co to je kam? Co to je? Nechci vedieť. A neuberá to veľa, to... Lidi, já jsem se až omlouval. Co to je? To je gen, alebo... Co to? To lidi, to se ani neznám. To neznám. To je z Battle Passu tá baba. Temná, to je tá rostliskávačka. Cože, kámo? Lidi, dobrý, tak dáme ještě jedno kolo a uvidíme se přímo ve hře. Ať už nezdržujeme. Takže lidi, už jsme tady a pokusíme se trošku něco lepšího, jako... Ale jako tam to jsem fakt, to psal, nevím, tam to obsah jsem Kde je nikdy třeba toto? neviděl. Kam padáme? No to není pes? Co to je? Ja idem do Crime City, ja chcem NPCčka, aké sú tam. Jdeme sem. Kámo, tu niekto emotuje vo vzduchu. Čo to zase je? Tu niekto emotoval vo vzduchu to? Kačenka či čo to je? Neviem, vieš čo to je? Aha. Já se jdu podívat tam, co to je. Ty jeden. Tam tak čekám, tak musí to být vidět. Ale počkaj, ja idem ako prvý. Ale nic neudělávej, jako. Nic to tam. To vyzerá Nic tam pekne, tu je rift. Počúvaj, tu máš tú vec, to ti nechám, tú novú. To ti nechám, Počkej. keďže si ju ešte nemal. To ti nechám. Prosím, nic se neděje teďka, Ale je tu rift, to je dobré, je tu rift, tu máš toto, to si môžeš zobrať, to je tá vec, čo... Ono, to je tá vec, čo na teba použili, vieš. Aha, potom. že to jakože... Musíme ísť do riftu, lebo si tu nemôžeš nič viac zobrať. Aha, jo. A za Ačko, aha. Cože? Tak to je teda jakože dobrý. Ty si sa transformoval už? Ne, ale já jsem si koukal, že tam máš něco, nějaký trezor za Ačko, nebo za, jakože za... Neviem, však to je vždycky, to je také, že no. Já to Jak vidím, Martin to fajtí. jenom vám chci upozornit z toho, že byste chtěli vidět, když tu toto pohled, tak já potom dám do popisku jeho YouTube kanál, jo? Já Nechápem, že už jaký zbraň? ktorí ľudia mieria na blízko. To nikdy nechápem. Třeba vůbec nemířím, prostě nikdy. Akože ja som videl jedného typečka, čo to robil, no fakt. Ja mám normálne, že pikexu, ale mám, že pohľad, jak teby to bola. Když To je divné. teďka najednou, že toto ne, že ti lidi, že tam v těch komentářích, že ale ty míříš na blízko, jak je to To není. Akože shotguny áno, to akože niekedy jo, keď majú veľké, keď majú malý close, tamto, vieš, crosshair, jak sa to, no proste, niekedy už shotgun, ale u ostatných väčšinou. Chceš, Martin, či? Nie, kľudne. To je na to skinovací věc. Nechce někdo toto, čik-čak? No, ja si len potrebujem A ty NPCčka zobrať. To by sa mal brať, jak teby objavený big deal, však toho Já som už nevím, mal jestli chcete někdo brát, že? prakticky. Nechcete? No, však nechaj si ho na potom. Teďka Vision je dobrý. Teďka Vision vlastně, vůbec. Moc ne. Mám big deal. Big deal? Jo. Ja mám MP, akože... Mám pítičko, Mhm. mají párek. Aj hotdog. Jo, ty kokos, dal by som si.
Vlastne je Top Gun? Hm? Aký je tvoj obľúbený, jak som zistil novo? Dva u mňa, na mňa. Dead? Už má málo. A budem tiež dead asi. Nie, no, jeden. Nebudeš. Ja som dead. Nice, revivujem. Ešte jeden tu bude. Nie, Top Gun, poď, revive ho. Ja ich dorazím. Dobre, tak dorazím. On je tak, nikam nestrhají, počkej. Tiež to chcem. Kde je ten druhý? Ten druhý bude tuto v baraku, nie? Kde? Musíme ho nájsť. On zdrhol nám. Kamo, jak sa mohol dostať tak ďaleko? Kde je? Nevím taky. Kde to? Nemáte niekto označovaciu vec tu? Já mám. Čak označ. Tak označ. Nie, Áno, že no. nevidím. Tady je. Nevidím. A tu je. Jak sa tu Tady dostal? jste. Neschodí. Pojďte, krabicomen. Pojďte. Tak dá. Krištofe. Čo je? Ja som killer. Jsem kam ho chtěl donést jako dáreček. Good soldiers follow orders. Já nevím, já si tam charger nechám, protože tohle bys mě hodil. Oh yes, som sa blbosť. Poďme na ostrov. Na ostrov. Patička. Zrazu. Prečo si chcel mi tyku? Ty kokos. A kuku. Jdeme na poslední. Jdeme na Umreš, ty hnusná, neviem čo si kor. Pustíme si. Počuli si pejska. Ale ona, to není dobré akože na ňu teraz normálne, lebo ona, teraz daj preč, daj choď choď preč z toho. Jak? Lebo sa ti to vybije. Ja neviem, tam máš exit, Jo, sa tam vidím. mám nikdy mať. Sorry, kam tak já se nevolím. Nie, ja len hovorím, lebo na ňu to není dobré používať, keď nie si na blízko, vieš. Už po mne targetuje ma, ty hnusná. Umreš, vieš o tom. Respektive. Áno, umr. Vie o tom, pekne. To budem tu máš mytiku. Jo. Ale Ale ako tam je keďže to shotgunu by som potreboval náboj. Tak to je tu. Já mám, chceš nějaký náboje? Já mám, Do shotguny no, akože, jo tady no. máš 5 no. Dík. Víc nemůžu, sorry. Řekněte mi, Nevadí. já teďka nevím kamo. Hej, Švéd, co je lepší výběr? Shotguna? Asi shotguna nebo pistolka? Shotgun, akože shotgunu potrebuješ vždycky, Jo, no. shotguna je... Čo ma Slendia? Ja idem na tú čestku, čo sa mi práve označila, Na mňa takže... typek. Hej, Okej, idem. hej, už je rozpesla, tady máte tu stolu, tady máte. Piče. Už tady je Top stol. Gun, Martin. Na mňa typek. Kurňa, Martin je mŕtvý. Mne proste nejde ísť hore. Martin, co se stalo? Typek. Mŕtvý. Hráč. Bol. Ne? Hráč? No, hráč. Revivuj Top Gun. Tam. Ja idem na to, ja ho idem zabiť. Good soldiers follow order. Já se na něho beru toto. Ďalší jdu, ne? A jo, okej, jdu. Dead? Tak je? Keby som sa trafil s týmto AR-kom aspoň. No, ja som mŕtvý. Ja som že mŕtvý. No, kiedy, no? Martin, poď sem, ona má málo potom, poď sem, revive ma, Top Gun ho už zabije. Kde? Na tom ostrove naposledy bola rovno. Stoj na mieste. Tam niekde bola, myslím. Neviem, to je jedno. Nemáš označovať. Revivuj. To vidím. Sorry. Oni spadli dole. Nie, revive, no. Áno. A je lepšie, Arko, to potrebujem, ty kokos, to nemám. Nice, let's go. Metky tu bol ešte jeden. Mám. Ještě, aha, to je ucova, kámo, jasně. Tak, ještě kam, hej Joši, teďka ještě jsem si nechal ten čerčok. Šlo. No. Ty kokos, akože to... Tak trošku dlhé, nevadí. Počkaj, kde je ich ľud, niekde tu bude hľadať. Idem ich ľud. Ma zaujíma, že čo mal také zaujímavé. Vidíš niekoho ľud, Martin? Dobro, pri benzínke, ne? Co to je? To je nějaká kápě. Co to je káp? To je nějaká kápě. Tak ju Ukáž čo. pridali. A to je Nepridali. Nepridali. Top Gun ju má teraz. Nie, to sú tie rukavice, čo má. Vyhoď tu a pridali. Jaj? To není kápie, to sú krídla, to je rozdiel, Martin. Jaj. A on má rukavice, pozor, on má rukavice. Vyhoď ten plášť na chvíľu Top Gun a potom si ho nezober, ja ti ho nezoberiem. Pozri sa, pozri. Počkaj, ukáž. Ten plášť. Jebe, počkaj, môžem na chvíľku? Jo.
Ticho, to je z roku. To není od něj, to musí být od Ravena. Jdeme to zpátky. Co? Nič, nebudem komentovat. Teda, jdem na benzínku. Už nechceme jít do toho. Jdem si pro čestku, počkejte. Jo, já taky jdu. OK. Další, ale... Aha, to je míč. Aha ne, dobré, to toto je chcem. to je skoro vždycky na tomto Tu kanále. máš... No. Potom, no dobré, to je jedno. Nevadí. My tam jedně můžeme protočit. No lidi, tak my to asi zkusíme teďka nějak dohrát. Lidi asi se nám ozveme, až budeme při nějakém fightu, takže čau. Lidi, máme tady fighty. Kde? No. Máme tu fighty. Prývě, tu je, ples, zabij ho, zabij ho. Tam u vás? Aha. U mě je lev? Jo, vidím. Hoši, chci se pomoct s tím? Ne, my to lovíme, my jsme huntery. Martin, pojď. Jako pravý huntery. Ty. Tak proti ruku. Keby se to aspoň trafil. Fuck Yes, yes. let's go. Nice. To si berem? Rukojte a ten plášť mi hodí. Já chcem. Cože? Hej, Joši, Ten plášť pojďte za mi mnou, vyhoď. hej, Joši, pojďte za mnou. Ale to má len 8 použití, jak chceš. To je jedno, Jož, potom já to pro byly nějaký fighty moment, Ty byly gigantické fighty. Ja nemôžem mať dve, škoda. Čo to? No som to Ty nepočúval byly teraz. fighty tady byly. Což nemůžeme brát loot. Kamo, my máme... Co to je, kamo? Esko? Co je to Esko? Potom Esko, to je proste dobré. To je proste, keď máš, tak to môže. No, to je proste šet. No, potom to viem. Potom mi povedz, keď to akože znovu už to je, vieš. Lidi, Teraz to je, či není? fighty. Takže teraz to Pojď. berem, že to je. Idem za nimi. Som za nimi, idem kryť. Dolně, Dead? super Ty no. kokos, ja som dobrý. Joši, já jsem se akorát proměnil na Davidka. Kamo, to sú viac tých mytík? Aha, Cože? tak dovoj. Oni mají jaký věci. Oni boli dobré majú veci. Já jsem si to obsadám, ty pistolky. Top Gun teraz to je, či není, akože Jo, momentálne? je to. Ok, je to ok. Jo, lidi, tak tohle ta... Ty kokos, ale ja som nevedel, že tu ich môže byť viac tých mytík. Akože... Ej, ten má ty další kapy, ještě jsem si chtěl. Kapí kde? Ukáž. Cože? Kamo, Môžem tú exotiku? Cože? Prosím. A ne, počkej, to... No. kam, tady jsou zpátky. Tu exotiku môžete, ja ju nechcem, ja ju nechcem. Zpátky dostala. Tu máš exotiku, ja ju nechcem. A pám, môžem tu sentinelku? Dobre, tak tuto si ďakujem, dík. Kde to bylo? Joši, božka. Ja si idem kúpiť, ešte idem skúšiť tu... A, zoberme si to auto. Ninja Turtles, Teenage Ninja... A to není moje, to som si ja nekúpil. Však nastup, to je pre štyroch. Jeď, čekej. Kde Martin? To je pro mě. Lidi. Nastup! Come on. Želvin Ninja. Dobrá pesnička pre to auto. Želvin Ninja. Kamo, dobre, ešte sme ukradli auto. Poď po nás policia. Asi si mýlim toto auto, ne Martin? Ghostbusters. Jo, po nás bude kam teďka policie, ne? Ale kamo, to by mohli Fortnite pridať má ako policie. auto. Fortnite má policie. Umri! Sice neviem doši, ale zatýkam ťa v mene republiky či čoho. Neviem. Tam jo, ještě další. Tak, kde jsou radši jsou? Tam jsou ty směrem. Tu je za budvanom. Bol. Kurň, som mŕtvý. Som mŕtvý. Sorry. GG. Nevadí. Lobby alebo ready? Lidi, tak to bude asi končit, takže jdeme do lobby. A my se teda s vámi rozloučíme. Lidi, dejte like a odběr. A Mám ešte lobby. dejte Krištofovi taky odběr na jeho YouTube kanál, který je v popisku. Yes, Ještě, to svoje. taky se podívejte na jeho nový videjko, který zítra si dá. Takže čau.